Christ! Jo, to by se mi mohlo teďka hodit, když to budu přestavovat. Potřebuji ale rychle postavit něco na jídlo. Byť se to lidem nebude líbit. Já už dám, zaznamenal nějaký úspěch. Tady mi to ubere jídlo, já vím, takže to asi stavět nebudu. Jo, tady. A ještě tady, to by mohlo stačit. Kolik mám kol? 4 kola, takže vlastně 3 spíš. Ježišmarja, upadl do občanské války, ty vole. Takhle se to nehraje, Uldo. 5 kol, to už nestínu. Já to už mám vyzkoumaný. Já už vlastně nestihnu nic. Tak třeba no. Jako všimněte si, že absolutně nemám šanci dát tohle jako. To musíte, mám pocit, dobít celou mapu, tyjo, což jako fu. Oh-oh. Kartágo je připraveno vzít si zpátky z Kartágo. Ti jsou dobře vymlácení. Mhm. Až mi to nepřekvapuje. Ti se tam nedostanou. No, my se dostaneme sem. S Bohem. Pane, oxiduj. Já myslím, že Kartago mi vyhlásí válku, ale brzo. Sebe vtipný. Tak co myslíte, mám tam jít? No jo. Když se pám, jak to pá tady. Oni mi asi na to zautočí, co? No dobře, no. Co se dá dělat? Jo, na vás jsem zapomněl. Sakra. Oni mi vyhlásí válku. Kartágo, vidím to, úplně je to jasný. Nejsem si moc jistý teda, jak to chtějí přesně udělat. Pokud nechtějí teda dobít Syrakuzy a ta armáda jde ve zkušenosti tam, to jedině. Protože jinak jdou prostě Kartáginci do mě, tvrdě. Tvrdý push. Brevči se stahují z Dánska do Německa? Se divím, že vlastně oni tam nepřepadli tomu armádu. Teda tam tak vtipně stojí ve Forced March.
což je moje chyba teď, jsem si to neuvědomil. Ale je zajímavý, před chvilkou jsem měl ty brďo 145 jídla. A teď už jsem v mínusu zas. Ups. Se stane, no. Kdyby už Pergamon mohl pomřít. Jo, to víme. Minus 31, Tak jo. Kdybych šel rovnou na hlavní město, tam nedojdu. A katapulty máme, no. A jich mám zatočit tady. To bude lepší. Že jo, oni jim přijdou na pomoc a já je budu moc vyklepnout bez toho, aniž by oni kempili někde. Víš to, jak se na to dívám, tak nevím teda, no. No, uvidíme. Máme zkušeného generála. Docela dobrý balisty. Oni mají tady Miliša Hoplites, tyjo. Čerusaru. Co zajímavý. Tak já se dám rozmístit někam sem. Já čekám na posily, že jo? Odkud přijdou. Enemy reinforcements approaching. Výborně. Super. Já trošku blbě jsem daleko. Makáme, šup. Tak dostatečně, tyjo. Čiže jim není zima, že? Když se na to tak dívám. Na co čekaj? Tak budem trošku oxidovat. Tady Miliša. Jo, to je Citizen Hoplites. No, padnou rychle. Kým můžete pochorovat? Scout Riders! Riders, forward! Very light missile cavalry. Light melee cavalry. Jo, ty jsou melee. Ale jaký můj střílet, tak je to dobrý. Warriors eager for blood! Swordmasters!
mají ty palice, ty jo. No, já se musím věnovat tam, co se děje. Riders! Horsemen! AI fakci. No, sakra. Dobrý, ty věže se ještě netrefily. Shit happens, no. Zvlášť pokud jste tak naivní. A vyjdete tady z... z vašeho tábora, jako pro... jako chcete se asi setkat se svými spojenci, ale zapomenete, že nepřítel je trošku připravený na to. Teďka vyrazí oni. Jo, tak jim jde na pomoc. We will be very, very ready. Tohle byl pochod smrti, ty. Si to vezmete, ty. Než se tady doplazí. Militia Hoplites, Citizen Hoplites. Hoplites. Což vypadá přece jenom trošku líp. Uděláme něco, s čím AI nepočítá. Jo, tohle. S tím moc nepočítá, jak se dívám. A že mi? Tak počítá, no, dobře.
Dobrý, nepřátelský generál taky padl. Počkat, tady byla kavalerie. Scout Riders! Aha, Shaken. Aha. Aha. Scout Riders! Light Horse! Sons of Woden! Radgast ready! Blood Sword! The enemy general is dead! No, no. Jsem trošku prokaučoval. Co děláte, vy blázni? One of our units has used all its ammunition. Horsemen! Orders! Charge! Battle! Oni zdrhají dřív, než já sám dostanu, ty vogo. Když tam doběhnem, tak oni zdrhají. Hruza. Ale ne, už zas. Čekejte, to musíme fixnout. Ježišmane, jak jsem to fixoval. Už. One of our units has used all its ammunition. No, no. Ještě tady vykradneme tady ty hoplity a... A máme to s sebou. To by mohlo stačit. Tak. No, no, zase jsme vyhráli a to jsme prý neměli šanci. Ach jo, jak já to dělám. Jak by to, ale to je hrozný, my než tam doběhneme normálně, tak ono se to prolamuje proti nám. Já chápu, že se nás bojí, ale až tak. To je hrůza. No to už byla veselejc. Dělá 4% beru.
Nope. Tohle bakteria do toho šla. Nope. Je tohle, tohle je lehký jednotky. Jo, šel, tady je to napsaný. Já mám pocit, že je, jsou. Tohle by měly být velice lehké jednotky, jo. No vlastně to uvidíme, když to tam dám. Jo, vypadá, že jo. Ne. Ne. Fearless Warrior třeba. Tak, a ještě teda se to vynulovalo, takže ať útočí. Co já vím? Třeba na Jeruzalém. Tak co to máme? Aha. Holy Tree. Aha. Čiu, ty taky nasrali celý svět, tam ti. Ti to schytali od všech. Já jsem si to... No dobře, no. Máme šanci? Vši Kriste, těch je zas. Zas máme slony. Proč se tomu budeme věnovat? To jsme to dobili. Mě to pomře, ta armáda, velice brzo. A já mám problém. Tu jsem 12 jídla. Potřebuji zbořit nějaký budovy, který nepotřebuju. Já nechci, aby mi ta armáda pomřela, tyjo. Jakože beze srany. Co mi sakra žere tolik toho jídla, to mě zajímalo. Třeba tohle.
Minus 10 jídla, tak to... Jo, hele, to je to, co bych mohl postavit. 12 tisíc, jo. 12 kol, no, tak to už nepostavím. To zboříme. To je dalších 10 jídla. To je 22, takže ještě... Ještě 11. Sedm. Tři. Tak, to by mohlo být snad. Já přece jenom nechci přijít o tu armádu tam. Fakt ne. Bytě škoda, no, tam jsem to mohl postavit, mohl bych získat. OK, Kartágo. Enjoy. Jo, oni jdou na Syrakuzi. Je pravda, že jsem mohl díky tomu, že bych to postavil, tak bych získal ekonomické vítězství, no, akorát jsem si toho všiml trošku pozdě. My lord would have me propose a treaty. Jo, proč ne? Já hlavně doufám, že zvládnu jídlo. Teďka, že budu na jednom jídle. Bylo by to super. Cash by. No a ti to tam dobijou mezi tím. Doufejme teda, že dobijou tam ten kýpr. Mně se tam do toho nechce jako mu zasahovat, takže do toho. Já jsem sakra nedobil tu Alexandrii. Fuck. Fuck, fuck, fuckery fuck. Tož to jsem dosa... A nebo že bych... Já se obávám, že to nemám šanci dát, tyjo, takže já to prostě odsimuluju. Tady mě simulace pomohne, pomůže asi. No ty krávo. Můj bersekři. Moje bersekři. Ha, a jo. No dobře, no, tak. Ale za mě simulace pomohla, protože si se obávám, že to bych nedal ani omylem. Jo, oni mají dokonce, oni útočí z moře. A tam mám tam obří kopec, na který se můžu zakempit. A já to dělat nebudu. Jo, to je jejich kopec dokonce. Kdyby náhodou chtěl něco vyzkoušet z toho kopečku. Třeba si jich nevšimnou. Třeba. Enemy reinforcements approaching. Jo, super. Warrior hearts and no one can match our bravery. Wooden watch is over. Sword masters. Run, curse you. Obliche is ready. Advance at speed! Orders! Warriors! Battle ready!
Že bych ho obětoval. Já zkusím schovat. Ty vole, to potopil tu loď. Tref to. Ty vole, já to trefil. Boom. A nek jednu. Ty vole, já to trefil znovu. A nek jednu. Tak možná nejde. To je trošku přesila, nemyslíte? Our hidden units have been discovered. Jirko, tref to. Žbluňk. Já to trefil. Ne. Oni to potopí. Oni to celý potopili. To nebylo špatný. Fuck. Můj generál. Můj generál. Hlavně jsem potopil lodě, jo. Můj generál. To byl jeden z těch nejlepších kůrník šopa. Och jo. One of our units has gone berserk. Vy? Česně to potopili, jo.
Jsou zmasakrování samozřejmě. Ti stojí, vole. Jak se Egypťani můžou držet, ty vole. Můj generál. Můj generál. Smutný smajlík. Si přijdu o slony. Jo, super. Ale jo, aspoň je trefí. Hele. Boom. To mě štve, ty brdo, ten generál, to je škoda. No dobrý, sloni to prolomili sami. Já zachráním ty hoplity. Ne. Hrozně špatná bitva. Přišel jsem o generála, tyjo. I když sloni měli dobrý killy. A potopení jejich lodí bylo taky celkem vtipný, ale... Ten generál, takový zkušený generál, ježiš, to je škoda. Jajajaj. To mě štve, to mě fakt štve. Beze srany. No jak Alexandrie je naše, no. To si děláš prču. To z kde, ty vole? Jo, to je tamto město. Dobře, bože. Já ho dobiju zpátky. Teď potřebuji Alexandrii, abych se mohl bránit na hradbách totiž. Na Samones, taky oprus, ty vole, s váma. Hroznej národ. Otravnej. Čo ti sloni to vdali, tyjo? Tak ti jsou vymlácení, tak já doufám. Tak hned jdu na to. To už je jedno z posledních, ne? 198, aha. Pak se podíváme na ty statistiky podrobněji. Já se tam nedostanu? Takže vážně? No jakože vážně, no. Oh mek. This is annoying. Je, další full stack armáda.
Já to město opouštím. Oni prostě ty armády moc spamujou na mě, vole. Tam k ním se taky samozřejmě nedostanu, že jo? K vám taky ne. Oj, se jenem posral z toho, ty vole. Teď je to začíná už vytáčet. Chodem, kde je Ram? Jo, v Kartágu už to vidím. Jo, už vím, no... Jo, to vypadá, že to dobijou. Ty brďo, horse archers. Ne, počkej, o jídlo přicházet teď nechci. Chvilku zase. Kartágo, nechcete mi pomoct? Oni tam dojdou určitě, vole. Dívejte se na ty chariotty. Ach, já se stáhnu ke Kartágu, teďka budu chvilku kempit. Hleda, že by tady byly nějaký ještě... No i když já jsem vlastně v té druhé, tak počkat. Jo. Dobře vymlácený, co? Ti mi utečou. Jak jinak? No dobře, no. Ta balista mi trošku dělá starosti. Dal jsem si chvíli pauzu. Tyjo, já vám nevím. Já mám obavu, že to nedám. Počkejte, hele. My to zkusíme, jo. Jo, super. Tak určitě Mercer Egyptian Infantry. A vy tady ty o vás je 6. Jako máte sice rank 6. To je těžký rozhodování. Ale jich 6, ty vole, to se nezaplní za celou tu zbývající kampaň. Sorry, hoši. Díky za služby. Nevím mimochodem, co ti Germáni teď tam budou dělat v té Africe. Ale i tak, ty jo. Já bych možná mohl potopit ty slony, protože tyhle sloni jsou mi jakoby úplně na hovno, protože se taky nenaplní. Musíme to brát... No dobře, ale kdybych potřeboval ještě něco. Třeba je to vedle, hele, třeba je to vedle. For the tribe, jasně, hele, já zkusím ustoupit. Super. Prosím. Yes! Boom, bitches! A teď jdem na to. Ha. Egyptian Infantry. Kterou si teď asi uvědomuji hodně často potkáváte v mé egyptské kampani. No jak shit happens, my friends. Shit happens. Vlastně ani ne tak shit, jako spíš... nebudu to nějak rozebírat. Prostě bitva o Alexandry. Ježišmarja, to zase bude nějaký úplně super heavy opevněný město. Ne, prosím, ne. Ne, já nechci.
A vzhledem k tomu, že to Alexandrie, tak se obávám, že asi jo. To do no evil is good. To něco is even better, ale nevím co. Pozdě jsem to začal číst. A to je zajímavý, hoplití, tyjo, egyptská pechota, germáni, sloní. Mlha, ne. No je lepší. Tak schválně, Egyptian infantry. No vypadá jako Egypťani. Čím to bude, ty vole? Tak je určitě tam je ta flotila, kde ona by se mohla... Ježíši Kriste. Tady se oni nevylodí. Nebo vylodí, ale nedostatečně. Hele, že by... Oni můžou taky tady, že jo? Ale zase tady není brána. A je tady maják. Mimochodem to město docela silně připomíná Kartágo. Nevím, jestli je to náhoda. Tady není brána. To je až tady. To by museli celý takhle obíhat. To asi AI neudělá. Takže by... Jo, tady je hned brána. Jdem sem. Hele, a víte co? Egyptian infantry! Infantry at your command! Infantry at your command. Radši si je vezmu sebou, ty žebříky, ty. Což je jako to by byl trošku fopa, no. Jo, oni dokonce hází o štěpy, jo. Warriors eager for blood. To je od vás milé, teda. Ty vole, oni plujou sem, lol. Lol. Lul. Oni fakt plujou sem, ty vole. Slony stáhnem. No to bych neřekl. Boom. Ani se fakt hodlají vylodit tady. Our hidden units have been discovered. Hey, I don't give a shit. To mě prostě rozmašíro, dívejte. Ty, oni zmizeli. Jo, jakože já je nevidím, aha, jasně. Fire. Fire Einstein! To nechci vidět toto. Dočíká se větší masakr teda. Můj generál! Pořád je tam ta deprese z toho. To nevadí. The walls are breached. Tremble before us. Ballista. Ty vole, on přes to přejde. Pojď. Potop to, vole. Pojď, ještě vole. Ne, škoda. The walls are breached. No shit. No shit, Sherlock. Kam to pošlem teď? Že bych to ušetřil na nějakou tamto věžku? A to by bylo strašně na dlouho, ty brďo. Mimochodem, dobrá balista. Halus. Já zase než to tam dotáhnu, ty brďo, tak je půlnoc.
Zkrátka jedno můžu všem můžu pozbít ještě. Potopím, že bych potopil tuhle věžku? To je těžké rozhodování docela. Já to zkusím ušetřit. Egypťané! Ready to march! Říkáš, že tu není loose formation, no. Díky za lodě, mimochodem. Walking like an Egyptian. A to už nikdo nezná. To je smutný, ale docela. Fuck it. To totiž potopíme daleko rychleji, než tu normální stěnu. To si děláš srandu. Já tady má nepro... What the f... Sakra. Těch už moc nezbylo. Dobrý, než střílí tam, super. Těch je 6, to už nějak. Zabrali. Ti oni pá... Pokum co? Jo, oni to... Our hidden units have been discovered! Warriors! Eager for blood! Archers! Fire on the enemy! The infantry is ready! Egyptian infantry! Quick march! Hodně quick march. Germanic youth! Sword masters! Forward! Ballista! The artillery stands ready! Ježiš. Kam vy jdete? Má to účinek? One of our units has used all its ammunition. Germanic youth! Back! Jo, má. Egyptian infantry! Youth! The men are wavering.
Prdy, právě proto ustupuj. Jo, do věže, no. Jsem to mi mohl obejít spíš, no. Ta rima. Úžasný. Do nich. A teď věže naopak střílí do vás. One of our units has used all its ammunition. Ballista! Field artillery! Shit. Friendly fire. Já to nějak prorvem prostě, no. Já ti ustupuju. Ty slony tam stáhnout nechci teda dovnitř. Já ti prostě jdou, suverénu. Ale ne, už zas. To je jediná věc, co mě na tom GM modu, GM modu vadí. No a tady tam prostě musíme naběhnout, no. A take it. In the name of... in the name of tribe. Že mám pro vás úkol. We have captured the gates. Yay. Ti budou působit jako meat shield. Čím se vypadete kupředu. Egyptian infantry. No a ti mají docela zkušenosti. To je psycho, ale jdem tam. Dobrý, věžky střílí přesně tam, kam jsem chtěl. Dívejte se třeba tady, jo, ty vole. Já se tam dostanu. Šajze. Ups. Já se to prolomí asi. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Pryč. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Waiting orders. An entire unit has perished. Infantry ready. Schovejte se.
To je blbý, to jsem úplně nechtěl. Já jsem ani neměl, ale tak nevím. No jo, aha. Si děláš sranu, kam až to dostřelí, ta svině. No kdyby naopak tahle věžka mohla si střílet tam. We have captured a tower. We are at your command. Výborně. OMFG. Vy to asi nedáte. Můj Egypťané. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Já si klidně počkám, až oni to rozstřílí, jako. Mě to se tak vadí... Oh, shit. One of our units has used all its ammunition. Kudy má, oni ustupují, pro boha. Oh my god. Oni ustupují takhle, děláš si srandu. Já je pošlu, aby ustupovali, jako prostě předpokládám, že půjdou takhle a oni se vydají přímo vstříc, tvoje nepříteli. Jo, to daj. The enemy general is dead. Hotovo, ne? No hotovo to asi není, bohužel. Tohle vím, není úplně dobrá taktika, ale nedá si jí dělat. Oni jsou totiž rychlejší. No ať už tam potom nedostřeli. Pojď, ještě pojď. Tak a je to, Alexandrie je naše. Vy utíkejte, tyjo. Ne. Fallback. Warriors, fallback. Longbow hunters. Back. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Ale dobrý je to naše. I přes značné ztráty díky věžkám je to moje. Tak co je? No on má asi ještě nějaký jednotky, že? To je jeho problém. Jo, vidíte, oni utíkají totiž někde, někudy tama. Hňupy. Tak jo, no, tak my si počkáme. Ale je to naše, dobrý. No shit, Sherlock. Ale zase všechno kvůli věžkám. Ztratil jsem ty vole tolik mužů a z toho oni jenom zabili 275. Pítomý věž. Když je pravda, že tam jsem teda fakt jako nečekal, že mi to takhle rozstřílí. Jožiš. Jsem bouchl do knihovny, Pepičku klid. To nebylo schválně. To jsem se lekl i já.
Tak a je tohle. A tady už je to teda docela jedno, no a... Tak. Mhm. Yay, World of Wonder! Mimochodem, teď mě zajímá, jak je přesně ten achievement? Který přesně města tam teda jsou? Mi neříkejte, že to nenajdu. Řím, Ateny, Kartágo, Alexandrie. Takže mě fakt chybí jenom Řím. Shit. Oni tady mají znovu jako velkou taky dvě velké armády. To nedám. Já můžu se to pokusit. Bez katapultu, ty odre. To je škoda. Tak jenom Řím, no, nakonec. No bože, no, tak si to necháme na to. Necháme si to, až budu hrát. Vlastně tam nedobiju, ale Atény. Tože ty bude mít Marcus Antonius. Já to nemám šanci dobít, tyjo, protože... Leda, že? Leda, že? Ale i tak to bude strašně oprus. Ale nás nic dělat. Ne, to najmu příští kolo. Já jdu do toho all in prostě. Dvě kola, na to už nemám čas. No dobře, no, tak jo. All in, teď jdu tak říkajíc all... Hele, počkejte, ještě víc all in. Nedá se svítit, no. To už nemá cenu investovat. A nějaká tady ta moje armáda se tam rychle nedostane, co? Ti už jsou moc daleko. To je škoda, že jsem je zrovna stál. A já jsem nemohl tušit, že to fakt dobiju, ty. Já to už nebude potřeba, tady to ukempím v pohodě. Tak jo. Ej, brďo, jenom Řím mi chybí. Kartágo, co tam vymýšlíte? Teda ale dobývat Řím, to bude hodně velký oprus. Nedá se nic dělat.
Tyjo, teď mě napadá, abych tam došel. No a to se ještě možná přesvědčím. A možná to načtu. A jo, no to mě nezajímá. Tohle město jsem opustil. No, grácové. Jdou bys mi zpátky opuštěný město, gratuluju. Dobrý. Tohle je trošku horší. A jak uvidíme. Ještě jedno kolo by mělo zbývat, ne? Ale... No, 199, ještě jedno kolo, jestli ne, tak to načtu. Je tady něco jako autosave, ne? No, no quick save se mi zrovna dávat nechce. Takhle to je blbý, že to nejde jakože teďka uložit. A tak dvoustý kolo ještě by přece mělo být. Já to zkusím riskovat, nejhorším to načtu. Tady toho moc není. Sakra. Ale tohle by šlo, jo. Jenom teda bude problém, že já nebudu mít, já budu jenom ty, žebříky, což bude docela vtipný. A zajímavý, všem tak nějak došlo jídlo, že? To vymlácení. To je moc pozdě asi. No možná ne. Huch, co to sakra.